Dámy a pánové, vítejte u tohoto zbrusu novinkového videa. Toto video ještě na tomto kanálu a myslím si, že ani nikde po internetu nemá obdoby. Bude to zpravodajské video, mnoho se v něm dozvíte. A samozřejmě, protože jsme na kanálu Tudy Studio, tak to bude ohledně mototematiky, neboli tematiky motocyklové. Jinými slovy, co se v poslední době v motosvětě, ve světě událo. Že jo? Ahoj lidi! Že jo? Jo. Takže abych nastínil, o čem si tady budeme povídat, takže nejprve tady přednesem pár motocyklových novinek, potom se koukneme do světa sportu, no a na závěr bude takové motovlogové okénko, kde si řekneme, jaká videa v poslední době vydali čeští přední motovlogeři. Tak jdeme na to! Pavle, co se ti vybaví? Když se řekne Yamaha R6, malá R1, výborně. A v podstatě tomu tak bude i nadále. Yamaha se vytasila s novou R6. Jak můžeme vidět, vzhledově nám velice připomíná její větší kolegyni R1. Tam je to video. Výkon, ani točivý moment, ani například cenu Yamaha ještě nezveřejnila. Aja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 j
kubických centimetrů, což je mimochodem, myslím, že úplně stejně jako má můj Fazer. Kdo by to byl řekl? Asi bychom si měli říct to, co o té motorce zatím víme. No, tak já si to tady rozjedu, ne? Co mě příjemně potěšilo, že na rozdíl od R1 je na R6 použít analogový otáčkoměr, to znamená klasický rutičkový budíček, který ovšem není tak, jako to bylo u, nevím jestli, předchozího modelu, ale předchozího modelu to asi bylo. Není už trichovaný do 20 000 otáček. A jen tak ze zvědavosti zeptám, kolik taková R6 minulé generace vlastně točila v maximálních otáčkách? Nebo no, na otáčkách nejvyšší. Na to jsem se chtěl kouknout do motokatalogu a nějak na to nedošlo. No a než se na to kouknu, tak jsem teďkon už zjistil, že ta motorka bude mít, a teď nevím jestli mokrou nebo suchou váhu, ale myslím, že mokrá váha bude 190 kg. To jako když ta motorka zmokne. Pavle, nedělej blbého! Tak Pavle, říkáš, kolik utečil předchozí model? Ano, 14,5, jinak předchozí model měl tedy 90,1 kW, že teďka bychom se mohli třeba 94,95 dostat, cože? To by šlo, ne? Samozřejmě je tam spoustu vychytávek na té motorce, všechno bude super, všechno bude trupr, zbývá než se na ní těšit. A třeba kdybych si měl vybrat mezi R1 a R6, to je bude dost na váškách. Další zprávy, abych to Tak chcete se poveselit, já vám řeknu anekdotu. Jedou dva a prostřední upadne. Tak Pavle, co nám řekneš ty? BMW udělalo takovou studii motocyklu, jmenuje se to BMW Motorrad Vision 100, myslím. To jsem náhodou, že ti do toho vstupuju, normálně to je taková pecička, že se to dostalo i do vysílání ranní show na Evropě 2. O tom mluvil Leoš Mareš. Pokračuj. Myslím si, že to je hodně, ale hodně vycucený z prstů. Pavle, tady nechceme žádné subjektivní názory, tady chceme jenom informaci. Tak co je hlavní devíza toho motocyklu? No, že to budeme, udělali to do trojúhelníkovýho rámu, jako ten je, to je jejich první motorka. Tam psali. To nikoho nezajímá. Giro ne, asi. Jo, že to nikdy neupadne, že to nikdy nesložíte, protože jau. Protože to bude mít nějaký special stabilizační systém. Něco jako má Segway, že jo? Bude to takový Segway od Bavoráku, akorát takový jednostopý. Kolečka budou ještě normálně za sebou, tudíž to bude jednostopý. Ale přijde mi ta ujetá ta myšlenka, že díky tomu, že to nikdy neupadne, že nemusíte jezdit helmě. Jo, to jo. No, ale to taky znamená, tam, že když neupadnu, že s tím to je, že jo, nenabořím, že jo. 2046 je ještě daleko. Ale 30 let ještě. To ještě hodně z vás. Ale hodně těch, co naživu v roce 46, tak je ještě teďko u tatínku v pytlíku a mnozí ještě i ty tatínci jsou v pytlíku.
Mě se, Pavle, dočetl ses, protože jste tady hodně študoval, zaujalo mě tady. Bezemisní motor mění svoji šířku podle rychlosti. No, když stojíte, tak se ten motor jakoby nějak zúží, stáhne do té motorky. Ono tam má být ten motor jako evokovat klasického boxera bavoráckého. Ale to bude jen tak vypadat, bude tam nějaký elektromotor bezemisní samozřejmě. No a tenhle ten motor teda se bude umět nějak zúžovat, rozšířovat. Když budete stát, tak se zúží. Když pojedete, tak se rozšíří. Jakože takže něco motor, jako, on ta motorka, něco jako vagína. Psali, ta motorka má fungovat jako nějak celek. Ten rám se bude nějak umět nakroutit a podle toho, na kterou stranu řídí, tak jako nějak zatlačíte nebo nějak uděláte nějaký pohyb k tomu, na kterou stranu chcete jít, tak ta motorka sama začne zatáčet. Je to takový Batmobil. No, tam nějaký docela připomíná. Asi bez těch raketometů a kulometů a tak. Tak, to jsou takový dvě největší pecičky asi. Potom tady co hodím na motorkářích. Mě správně nejví. Našel. To Honza Erlebachu, teď v nemocnici, mi říkal, že tadyhle pan Mejstar, starosta Benecka, si koupil 12 kvůli GSO bavráka. Nějak si to celý očesal a jezdí s tím normální endurový výšťky. A že to je jako dost raketa v tom lese, ale asi nevím, jak moc řiditelný nebo neřiditelný to je. A... Rubrika Sport nás čeká. Takže nejdříve jdeme do světa. Máme za sebou předposlední podnik mistrovství světa silničních motocyklů. Začal bych samozřejmě naším želízkem v ohni jediným Jakubem Kornfejlem. Dokončil na 14. místě, což by pro někoho mohlo být jakože zklamání. Já jsem to tak nějak jakože trošku sledoval. Není to rozhodně zklamání, protože tam to prostě bylo tak natěsnaný na sebe, jak ty motorky jedou opravdu asi úplně stejně. Tam v kvalifikaci výjížděl nějaký, já nevím, 24, 21 a ztrátu na prvního měl asi 80 vteřiny. Takže ještě navíc, že jo, Kuba Kornfejl teda v těch mototrojkách byl tam docela velký krašík hned v první zatáčce po startu. Kuba se tam to musel různě proklíčkovávat, takže spadnul ještě na 30. flag dokonce. Probil se ovšem kupředu na tu 14. ke konci teda. A díky tomu, že největší japonské štěstí, Japonec, nakonec. Ale asi ono, mám takový dojem, co byl třetí, byl display za to, že byl moc lehký. Ono, to má něco společného s těma čerpadlářskýma. Byl display, tak se samozřejmě všichni se byli za ním posunuli před týždy jako v Kornfejl na tu 13. pozici. Kategorie MotoGP, Rossi, Lorenzo, Yamahy tovární, skutečně nepřálo nám štěstíčko. Rossi to položil, to mi připomínalo takový pád, který předved ten typoň na tom Cebru, když jsem byl u toho sešně. Ty král. Co jsem říkal při tohle? Že lidi se dostanou do většího náklonu, ta guma nefunguje tak, jak má a musí do toho řídítka zatlačit. Kdyby si tam lehtělem, zalehl si ten předek, tak si na ten předek neupadl. Takže Yamahy obě lehly, tudíž... Chtěl jsem říct teploušek, ale... Mark Marquez, 93, asi nám dojela, ač s tím nikdo moc nepočítal, ani on sám si dojela pro už svůj pátý titul mistra světa. Taky se jelo mistrovství světa patrně ve freestyle motocrossu, tomu jenom bleskem, libeček pod Molůna. Upadl, zlomil si kličku. Jinak Peťa Pilát byl třetí. Předchozí kolo, kdy byl Peťa Pilát taky třetí, myslím, to libeček vyhrál. Nyní je tvým úkolem nám pohovořit a já tě budu samozřejmě doplňovat o šestý den. Co je to šestý den? Ano, mnozí z vás totiž o šestce nemají vůbec tušení a to si říkáte krosáci, jezdíte na rádoby krosových motorkách, většinou to jsou v lepším případě
japonský 125 čtyřstrakní svou vysokých zdvihách, co to vůbec nejede. Říkáte si, jak jste prostě drsný, ale vůbec o nějaký žece a vůbec o tomhle tom sportu kolem toho nemáte moc tušení a to je špatně a díky tady tomu se v tom vylepšíte. Tak Pavle, šestý den. Motocyklová olympiáda. Je to prostě takový jednorázový mistrovství světa družstev. Mistrovství světa družstev a převážně teda hlavně národních družstev v klasických terénních soutěžích motocyklů, dneska teda řečeno enduro. Dělo se to ve Španělsku. Naši zástupci, především čtyřčlenný takzvaný trophy team, prostě letos nejlepší z nejlepších. Za nás ti čtyři kluci, musím teda zmínit to, že byli jenom čtyři, to je letos novinka. Řekni radši jména. Páťa Mrkev. Patrik Marquardt. Jarda Roman. Jaromír Romančík. Ondřej Helmich. Ondřej Helmich. Jirka Haďasů. Jirka Hádek mladej, no jo. Čtyři borečci jako svině. A jim možná trošku uhni, až to se uvidět všichni. Prostě Jára Romančíku několik testů vyhrál. Páťa Markvartu prostě několikanásobný mistr tuzemská v enduru, ten zajede vždycky hezky. A ještě ke všemu Páťa pořád zrychluje. Jirka Hádku, ten taky právě zrychluje. A Ondra Helmichů, ten je takový trošku pro nás neznámou, protože ten je někde zdaleka, tak se tady nevyskytuje u nás na těch závodech. Ale taky dobrý, jo. Zasloužili si to všichni. Jo, abych nezapomněl. Ano, zasloužili si to všichni. Včetně doprovodu, tady musíme zmínit pana Bošíka, protože to chci jakože tady vypíchnout. Kanál YouTube Pája Verva Racing. Z každého dne ještě ten den videa minimálně dvě, ne-li tři z testů. Prefiniše tam byly, ve kterých byly i rozhovory s těma jecema, jako paní nebo slečně, nevím. Ženě, Pavlíně, Mařáčkové, což je ona Pája Verva Racing. Velký palec nahoru za tohleto, že to prostě dokáže takhle a v takové rychlosti zprostředkovávat na ten web. Respekt, dá se mi samozřejmě odbět. Co nás čeká ze sportovních odvětví, tak další podnik mistrovství si zase vnitřní v motocyklu a především poslední závod zdejšího motocrossového hobby seriálu Motocross Cup, jedoucí se v polské Bogatyně. Bude to tam našlapaný, náš velký, největší, jediný kůň ve starozelním poli, Štěpán Postelka, který se občas veze i s naším GoPrem. Teďkon v Benátkách vypadnul jeho největší sok v boji o titul ve třídě MX2. A taky my se tam pojedeme podívat výhradně s GoPro kamerou. A máme tu konečně motovlogové okénko. Co za poslední týden, spíš 14 dní, se objevilo na motovlogové scéně do novinky. Suki Biker, protože překročil hranici 10 000 odběratelů na YouTube, tak natočil první děkovné video, v němž splnil jeden z úkolů, který si zadal. Oburnautoval zadní gumu. Samozřejmě Angry Pilot Wheels, ale to nebyl motovlog, to byl zase autovlog, ale má tam jako dobrý a chytrý keci, jo. Puste si to, je to fakt, má to hloubku a myšlenku. Největší ryby v tom motovlogovém rybníce, Kupka, Grásy, ty všichni mlčej a mlžej. Kupka možná se v blízký době s něčím konečně zase vytasí. Motocephalon vyjel s takzvanou motocyklopedií, což je zajímavý projekt, který si zaslouží možná nějaké sledování. Má tam v prvním díle Javu Kývačku. Když to přetáhnu na sebe, co, na co se můžete v blízký době těšit, na Tudy Tudy Studio. Motovlog s názvem Hit Paráda motovlogerů. Bude to fakt drsný a nebude to samozřejmě o tom, bude tam závod s 13-stovkovým cébrem v železnobrodských zatáčkách, bude tam se smržou bikerem. A samozřejmě, abych to, tady má nápad, ale než se na nápad,
čekujte popisky videí Tudy Studia. Už to nebude trvat dlouho a oficiálně, jasně, oficiálně vyjede nový projekt pod záštitou Tudy Studia. Název ještě neprozradím, ještě potřebuju tam udělat logo. A bude to fakt pecička. Čekujte to, jo, těšte se, bude to jízda. Bude to znova. Zrovna jsem viděl na motorkáři nějaký článek, že píše nějak tak má. Dobrý, mrtvý jebat smrdeč vráko. Majas people so festival.